Jana Koplíková je jednou z hlavních pořadatelek tohoto krásného festivalu v Ratíškovicách. Janě, jak byste to zhodnotili? Já si myslím, že letošní festival velmi kladně, protože nám přálo jednak počasí, jednak návštěvnost a jednak si myslím, že letošní festival byl zajímavý tím, že vystoupilo tady netradičně 13 dechových orchestrů, což jako jinde v okolí si troufám říct, že takové festivaly s takovým obsazením nejsou. No snad největší festival v republice Mochu Kolín, že? Největší festival takový se traduje k Mochu v Kolín a já si teda myslím, že jak jsem říkala, že všechny cesty vedou do Říma, tak ty dechovkářské cesty vedou do Ratíškovic a doufám, že do těch Ratíškovic povedou i teda v příštích ročnících. Jak je to s cizincem? Jezdí senka Rakušáci? Rakušáci sem jezdí tradičně, máme tady každý rok dechovku z Holandska a teď tady byli taky Holanďané, kteří mají zájem o vystupování na festivalu v příštím roku. Já jsem myslel diváci, jako nějací zahraniční. Diváci jezdí. Tady totiž vznikla taková vazba, kdy veselá muzika z Ratíškovic, byla to mládežnická dechová, nebo je to mládežnická dechová muzika, jezdila vlastně na takové výměnné zájezdy do Holandska. Tam se navázaly určité přátelství. A protože tehdy vlastně ty členové spávali v rodinách nebo byli ubytováni v rodinách, tak ty rodiny se sem celé velice rádi vrátily. Můžete prozradit, co bude příští rok na 45. ročníku, je takové magické číslo, 45. Je to magická 45. Samozřejmě jsme o tom s pořadateli už teda tady se bavili, čím bychom to tady obohatili, něco máme, ale necháme si to zatím pro sebe. Tak já si myslím, že vás zlomím a nezlomím vás. Ne. Ne. A co byste řekli o osobnost pana Nováka? Pan Novák je opravdu velká osobnost, jednak tady 45-44 roku vlastně pořádat takový festival a v jeho letech jakože je to určitě náročné, ale je to právě on, který přišel vždycky za mnou, jestli něco nepotřebuju nebo prostě posunuje mě dál tento člověk. Já si ho osobně velmi velice vážím a doufám, že mě bude nápomocný i při tom 45. festivalu. Tak já vám děkuju a přeju všechno dobré a nech se vám to tady darí tak, jak dneska. Letošní ročník je velice pěkný, musím pochválit. Děkuju. Tak nashledanou na ten příští 45. Tak, těším se.